I když se toho v zimních měsících obvykle moc neděje, tak i přesto se něco našlo do dnešního Expressu. Vítejte při jeho sledování. Určitě jste už zaznamenali obrovskou vlnu zákazů a doporučení kvůli koronaviru. Já se teď pokusím shrnout momentální stav. Pražská MHD přešla na prázdninové jízdní řády, což znamená prodloužení intervalů, zrušení školních linek a k tomu je i další opatření. V tramvajích a metru se vždy otevírají všechny dveře. U autobusu se otevírají všechny dveře, kromě těch prvních, do jejichž prostoru je vstup zakázán. V zastávkách na znamení se nemusí mačkat žádné tlačítko. Vybrané autobusové linky končí svůj denní provoz už ve 22.30, dále se také ruší hotovostní prodej jízdenek u řidiče a upozorňujeme na povinnost cestovat v MHD se zakrytým nosem a ústy. Na závěr jenom doplním, že se opatření každým dnem vyvíjí, takže prosím sledujte stránky Pražské integrované dopravy. IPR dostal za úkol zpracovat zadání pro vytvoření studie na Olšanskou ulici. Na ní přímo navazuje plánovaná výstavba nové čtvrti v místech nákladového nádraží Žižkov. Cílem má být nastavení objemové a prostorové regulace pro plánovanou výstavbu v území, prověření kapacity a především zlepšení podmínek pro chodce, cyklisty a veřejnou dopravu. Za zmínku stojí, že na Žižkově jsou již v pokročilé fázi plány na proměnu ulic Táborická a Seifertova. A v budoucnu se chystá i proměna přetížené ulice Jana Želivského. Podařilo se prosadit odstranění obřích dvou reklam na severním konci Nuselského mostu. Tato nelegální plocha neodpovídala regulaci reklamy, navíc jde o pražskou památkovou zónu, ale i přesto se radnici Prahy 2 nedařilo s majitelem reklamy spojit. Po letech se ovšem do sporu přijel původní architekt budovy a skrze autorský zákon mu soud uznal za pravdu, že reklama jeho dílo hyzdí a majitel budovy, nikoli majitel reklamní plochy, musí reklamu sundat. To by mohl být zajímavý precedens pro podobné případy, kdy si úřady s reklamou neví rady. RegioJet, Leo Express a Gepard Express? Ano, na českou železnici chce přijít nový soukromý dopravce s nabídkou spojení Prahy s ukrajinským ČOPem. ČOP je město kousek od slovensko-maďarsko-ukrajinského trojzemí a vzhledem k tomu, že tam mají rozchod kolej 1520 mm, tak se tam musí vlaky překládat na překladovém nádraží. Jenže to nemá dostatečnou kapacitu, proto se společnost Gepard Express rozhodla provozovat pouze lokomotivu, která by tahla 7 vagónů různých dopravců. Z českých dopravců o spojení s Ukrajinou zatím projevil zájem jenom Leo Express a RegioJet. Technická správa komunikací o víkendu zkušebně zatížila druhé a čtvrté pole Libeňského mostu pomocí tramvají, nákladních automobilů a pytlů štěrku, které dohromady vážily 5407 tun. O tomto víkendu přijde na řadu třetí a šesté pole. Tyto testy mají ukázat chování mostu v extrémních podmínkách, což pomůže lépe naplánovat přípravu k opravě mostu. TSK po výsledcích testů vypíše soutěž na firmu, která zpracuje projekt a podle něj most opraví. Měsíc od zveřejnění zpoždění autobusů dopravního podniku na stránkách Pražské integrované dopravy jsme se dočkali těchto aktuálních dat i v mobilní aplikaci Lítačka a na iDOSu. Zdá se, že zbývá jen pár týdnů až měsíců a zpoždění dopravního podniku budou veřejně dostupná všude, kde jsou dnes ostatní dopravci. Městu Kladnu a správě železnic se podařilo vypsat soutěž na projektování modernizace železniční tratě Praha-Ruzině-Kladno. Slibuje začátek stavby už na konci příštího roku. Mezitím se stále hádají obyvatelé Prahy 6 o trasování úseku od Veleslavína do centra. Takže se dost dobře může stát, že do Kladna po rychlé dvoukolice se dostaneme o desítky let dříve, než na samotný okraj Prahy. Nejen RegioJet, ale i Leo Express už má 4 třídy. Kromě tříd Economy, Business a Premium se totiž nyní můžeme svést i ve třídě Economy Plus. Při úpravě jednotek se snížila kapacita o 10 míst. Ale na rozdíl od RegioJetu se v žádné kromě nejnižší třídy nedají čerpat studentské a seniorské slevy. V úterý vyšlo video o tom, že se správa železnic chystá postupně zrušit všechny znělky. Dle nejnovějších informací už zrušila znělky na pražském Hlaváku, v Libni, v Holešovicích, na Masaryčce, v Kolíně, v Brně, ve Valašském Meziříčí, v Hradci Králové, v Pardubicích, v Frýdku Místku a Frýdlandu nad Ostravicí. Tento nelogický krok správa železnic odůvodňuje snahou zlepšit orientaci. No, komu z vás už k cestě na nástupiště pomohl nový gong, co? V sobotu nám začala dlouho očekávaná výluka v nádražní ulici. Pro připomenutí, linky 4, 5, 12, 20 a 94 jsou ukončeny na Smíchovském nádraží. Ve vyloučeném úseku jezdí náhradní autobusová linka X12 a linky 120
128 a školní 258 jsou prodlouženy k terminálu na Knížecí. Omezení v této podobě by mělo trvat asi 2,5 měsíce. A také stále běží výluka ve Vysočanech. Jak jsem říkal, moc zajímavého z toho neděje. Já vám přeju zatím mnoho zdraví a sil a pokud se zrovna náhodou v karanténě nudíte, tak si můžete pustit naše starší videa, navštívit naše sociální sítě nebo se připojit do naší skupiny na Telegramu. Ahoj!